Hraběnka Tamara Kinsky nechala veřejnost nahlédnout do svých soukromých zahrad. Loni se zámecké zahrady otevřely na podzim, letos o 3 měsíce dříve. Navíc se mohli zájemci pokochat fotkami zahrad francouzských zámků. Brána do zahrad zámku Kinských ve Žďáře se letos tradičně na 2 dny otevřela pro veřejnost. Od začátku jsem měla tuhle myšlenku. Udržování zahrad vyžaduje hodně práce a energie. A když to děláte s radostí, měli byste se o to i podělit. Aspoň jednou za rok. Lidé mohli vidět zahrady, o které se stará hraběnka i její syn Konstantin. Ještě v sobotu ráno oba dva pracovali a obdělávali zahradu. Já jsem začal dneska v 5, paní matka začala v 7 a je to OK. Každopádně to je francouzská a anglická tradice a chtěli bychom, aby se to chytlo v Česku. See what one can do with a homely garden, not a formal one, not a professional. Lidé mohou vidět moji domácí zahradu, není to žádná profesionální práce. Snažím se do ní zasazovat nové druhy rostlin, o kterých se třeba v této části světa ani neví. Hraběnce například letos po 15 letech konečně vykvetla kalina japonská. S nadsázkou zmínila i to, že je odbornicí na pěstování pampelišek a husích pacek. Návštěvníci mohli kromě zahrad sejít i k druhému běžně nepřístupnému břehu Konvenského rybníka. Ten je v současné chvíli upuštěný z důvodu poškozené hráze. Novinkou letošního ročníku otevřených zahrad byly prezentace a přednášky o zahradnictví a o nejvýznamnějších francouzských zahradách. Letos jsme rádi, že nám pomohl ateliér Flera, který pro zájemce připravil přednášku a malou ukázku toho, jak probíhají otevřené zahrady ve Francii. Další novinkou pro návštěvníky byla i možnost zakoupit nové tričko, které je pod stou Santinimu. Právě se snažíme podpořit jeho jméno, aby lidi pochopili, jaký genius to byl a jaký má smysl jeho dílo pro nás současně. Takže I love Santini. Tričko bude k dispozici v informačním centru na zámku. Do zahrad proudili o víkendu davy návštěvníků. Proto byl připraven bohatý doprovodný program, například vystoupení klaunů, ukázka hasičské techniky zámeckých dobrovolníků, představili se místní pěvecké a hudební soubory. Zdarma byly přístupné všechny expozice zámku. Každou celou hodinu probíhaly komentované prohlídky baziliky na nebevzetí Panny Marie a svatého Mikuláše s průvodci.